Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je opět po nějakém čase pan docent Radim Valenčík a já ho tady vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer. Pozvání a děkuji všem, kteří si v tuto dobu našli čas poslouchat, o čem se budeme bavit. Tak v první řadě bychom se měli bavit o tom, já nevím, jestli jsme spolu už hodnotili výsledky voleb na Slovensku. Co tomu říkáte? Tam třeba Slovensko panem premiérem Ficem se přihlásilo k Rakousku a k Maďarsku s tím, že nebude už podávat žádné peníze a zbraně na Ukrajinu, ale pouze humanitární pomoc. Rakousko to dělá od samého začátku konfliktu, Maďarsko taky, teď se připojilo Slovensko. Co k tomu říkáte? No, já to považuji za mimořádně pozitivní zprávu, i když ten další vývoj nebude jednoduchý. Já jsem velmi rád, že volby na Slovensku dopadly, jak dopadly, navzdory manipulacím ze strany globální moci, ale tam se ukázala jedna zajímavá věc, že když dosazují příliš nekompetentní vládnoucí garnitury, což k čemuž dochází nejen na Slovensku, myslím, že pro příklad nemusíme chodit daleko, tak už ta globální moc nemá sílu najít nějaké druhé řešení, které by vyhovovalo, a přijde k tomu, že do hry vstupují politické síly, které realizují to, co nedávno velmi dobře bylo pojmenováno v jednom zajímavém vystoupení temných slušovických žilek, abych použil Havlův výraz, teď myslím konkrétně inženýra Petra Blahinku, který to nazval pokusem o to nahradit globální reset, což je skrytá genocida, patrně minimálně 4/5 části obyvatelstva naší planety s rizikem vůbec zničení civilizace, tak nahradit ten globální reset lokálním resetem, který dává šanci lidstvu splnit si svoji misi ve vývoji toho našeho světa a toho, abychom se z té šlamastiky, do které nás dostala současná globální moc a její poskoci, dostali relativně se zdravou kůží. Já o tom také slyšel panu Blahinkovi. Chtěl jsem ho sem dostat, ale bavil jsem se s panem Radimem Štěpánem a on je docela teďka vážně nemocen, takže nechce vystupovat v rádiu. Stačí, že s vypětím všech sil vystupuje na nějakých těch vysíláních, teda těch manifestacích nebo přednáškách. Ale co by mě zajímalo, co je zajímavé, vraťme se do minulosti, blíží se nám 17. listopad. Pane docente, co mě zarazilo už tehdy, jak okamžitě po tom převratu se zlikvidovaly slušelice. Ale to byly takové útoky, já si to pamatuju velmi dobře, protože jsem si říkal, proč to dělají. No, je to už teďka jasný, protože slušovice ukázaly, jak se dá také u nás podnikat v rámci toho řízení z toho východu. Jak to vidíte vy? Proč to udělali? No, samozřejmě, že privatizace mohla proběhnout slušovickou cestou. Nebyly to jenom slušovice, to bylo i JZD, Práče a některé další subjekty. O hodně se třeba snažili i ve žďárských strojírnách třeba a podobně. Tady byla šance, kdyby se trošinku rozvolnilo, kdyby se umožnilo firmám některým jedna jediná věc, aby si za ty peníze, které utržili na tvrdých trzích, my jsme velmi dobře vyváželi do zemí, kde se platilo valutami, aby mohli rozšiřovat svoji výrobu, tak se mohla transformovat ekonomika poměrně mnohem efektivněji, nestratili bychom schopnost vyvážet investiční celky. Takhle jsme kromě jiného otevřeli prostor právě pro tu současnou globální moc, která ukázala, jak je schopna vládnout, že udělá kategorizaci zemí, připustí v těch zemích jenom to, co jim zhora povolí. Já jsem teďka měl zajímavou diskuzi, když mě někdo přesvědčoval, že prostě penicilin prostě není, nebude, i kdyby měli, já nevím, co sedít, protože se to rozhoduje mimo naší zemi. Já jsem říkal, tak si ho vyrobme. Říkal, to je naprosto iluze. Já říkám, vyrábět penicilin je těžší než dobrý pivo, což není pravda. On říkal, ne, my tady máme ty firmy, ale oni nedostanou certifikaci. To radši nechají vymřít půl obyvatelstva, než aby
povolili to, co není dovoleno. Ten svět spadl do přídělové ekonomiky nejtvrdšího zrna, která tady nebyla ani za bolševika. A je to součást toho globálního resetu, kterému se musíme bránit. Alternativou je ten lokální reset. Tady si myslím, že to právě bylo velmi dobře pojmenováno. Není to jenom pan Blahinka, je to i syn Čuby, Františka, Rostislav Čuba a někteří další, kteří přišli s poměrně zajímavou alternativou. Já si nemyslím, že ta jejich představa je po všech stránkách úplně dopracována. My ostatně, když pracujeme na té naší vizi, tak také jsme si vědomi, že tam máme ještě některé věci, na kterých je potřeba intenzivně pracovat, ale už to, že se něco takového rodí, vstupuje ve veřejnou známost, dává lidem naději, tak já to považuji za strašně důležité. Já jsem také doslyšel, a ty jste, zabýváte se ekonomikou, jste vysokoškolský kantor, pedagog, tak na koho se obrátit jiného? Já jsem slyšel, že to bahno, do kterého nás tato vláda dovedla, a říkám, nebyl už covid, za covidu to bylo něco jiného, to bylo celosvětový a bylo to něco jiného. Ale covid není a tato vláda nás zadlužuje tak, že ani ta Babišova vláda nás nezadlužovala. Takže já jsem slyšel, že pokud by se podařilo ještě zachránit to, co se dá, že by nám to trvalo o obnovení asi 20 let, je to skutečnost nebo to je přehnaná cifra? To je přehnané, tady je jenom otázka, kdy se to zlo podaří zastavit. Zaprvé ho musíme zastavit my, protože nemůžeme na nikoho čekat, že to udělá za nás, to je povinnost nás. Nedokážeme to zastavit bez toho, aby jako většinové mínění převládlo to, že je potřeba se začít chovat sebezáchovně, že je potřeba s chladnou hlavou vědět, jak si zajistit soběstačnost v základních věcech, v potravinách, v lécích, v energetice. Naše země k tomu má vynikající předpoklady po všech stránkách. Jak zastavit rozpad důvěry v instituce a fungování těch základních institucí, které znamenají naši bezpečnost a podobně, teď my přece bychom měli, a to Blahinka inženýr říká velmi přesně, teď my nepotřebujeme naši armádu používat k agresím a případně jako nositel jaderných zbraní, abychom na někoho útočili. My potřebujeme mít armádu a bezpečnost policii takovou, aby byla schopna zabránit cílenému rabování, které tady bude nasazeno. Tady je snaha likvidovat Evropu. Tady se připravuje to, aby ty země, které dokážou něco, tak aby byly i jejich infrastruktura zničená. My potřebujeme bezpečnostní síly, ať armádu nebo policii, které by byly schopny uchránit pořádek v centru měst, samozřejmě na periferiích, a my místo toho děláme úplný nesmysl. Teď je potřeba zastavit tady tuhle hrůzovládu, nebojím se ji takhle nazvat, protože to, co se tady děje, nemá obdobu v dějinách. Nemá. A začít složitý proces obnovy, jako to, že by to trvalo 20 let, to je nesmysl. Ta ekonomika je velmi schopná revitalizace, my máme pořád ještě vysoce kvalifikované lidi, my máme dobře rozvinutou infrastrukturu, my máme celou řadu výhod, a když se opřeme o to, co se děje v současném středounijním prostoru, vy jste správně zmínil, Maďarsko, teď Slovensko, Rakousko se snaží o samostatnou politiku a budoucnost nepatří tomu euroatlantické části Evropské unie, která naprosto selhala, ale patří tomu středounijnímu prostoru, do kterého spadá i velká část Německa, včetně Bavorska, Saska a našich sousedů, která má úplně odlišnou mentalitu, která vždycky zabezpečovala stabilitu Evropy a nikoli v expanzi do cizích kultur, ale naopak ochranu evropské kultury před expanzemi cizích kultur. To si málo kdo uvědomuje, ale ten středounijní prostor v současné době hraje mimořádně významnou roli a je to šance toho, že začne docházet k nápravě toho, co prostě ta současná vládnoucí část Evropské unie, co pokazila. Já si myslím, že to nepokazila, já si myslím, že to je úmysl. Že oni ona byla v podstatě dosazena, to je jako u nás, to přece není vygenerováno demokratickými procesy uvnitř Evropské unie. To jsou s pomocí globálního vydírání dosazené osoby, které vůbec s evropskými hodnotami nemají nic společného
které jsou vyprázdněné morálně, intelektuálně a které se řídí pokyny současné globální moci, a která prostě likviduje tu Evropu. Já uvedu jeden konkrétní příklad. Titulek z mediálního mainstreamu. Nord Stream patrně nechal vyhodit vysoký důstojník Ukrajiny a Zelenský možná o tom nevěděl. No, to je titulek z mainstreamu. Přitom samozřejmě to byl nepřátelský akt cizí moci, byl to akt státního terorismu, byl to útok na kritickou infrastrukturu, byl útok, který to každého z nás stojí velké peníze, protože to vedlo ke zvýšení cen energií. A reprezentace Evropské unie ani neměla odvahu začít tento akt státního terorismu vyšetřovat. No to je něco bez procení, to není přece reprezentace žádné ze zemí Evropské unie, ani Německa. To je reprezentace cizí moci, která se snaží Evropu ovládnout a chovat se k ní nejenom jako ke kolonii. Kolonii je potřeba spravovat, v kolonii je potřeba rozvíjet infrastrukturu, kolonii je potřeba i udržovat určitou úroveň vzdělání. To je bestiálnější vztah k Evropské unii z pozice současné globální moci než ke koloniím. Ano, já jsem to už jednou nazval a znovu to zopakuju. My už se nestáváme kolonií, jak jste správně řekl, ale já to přirovnám k tomu, že se tady chovají jako na dobitém území. Oni nás prostě dobili a tam, jak je známo, tak když se ve válce dobide nějaké území, tak tam neexistuje právo, neexistuje lidská práva, neexistuje spravedlnost, neexistuje nic. A přesně v takové fázi se nachází Česká republika teď. Co vy na to? No celá Evropská unie. A celá Evropská unie. Ale další věc. Já mám strach z toho konfliktu Izrael-Palestina. Jak byste zanalyzoval celý ten konflikt? Protože my víme, že Izrael chce vytlačit 2,5 milionu Palestinců, Arabů, muslimů z pásma Gazy. Tím, když je vytlačí, tak zničí Hamás. Je to nesmysl podle mého názoru. Nicméně pan premiér, nebo prezident, já teďka nevím, Sisi Egypta řekl, že se očekává až 1 milion žadatelů o azyl a že si tam nepustí jednoho jediného Palestince, že to všechno nasměruje do Evropy. Totéž prohlásil jordánský král a další arabské země. Proč se, prosím, tak bojí souvěrců, taky muslimů, těch Palestinců, a proč to chtějí posílat k nám do Evropy? To by byl konec Evropy, podle mého názoru. Ještě se k tomu vrátíme potom. No, já jsem v roce, myslím si, že 1994 vydal knížku, která se jmenovala Lidi, ještě máte rozum. A tam v úvodu píšu, že když jsem si poslechl Havlův projev v Davosu a ve Filadelfii, že jsem byl zaskočený a velmi nemile překvapený, že se o něm říká, že to je státník světového rozhledu a přitom vůbec nechápe, co se ve světě děje, a že tím, co říkal, tak vlastně otevřel cestu k tomu, aby se začaly vést globální války prostřednictvím migračních zbraní. Jo? Čili vyvolat lokální konflikt a nasměrovat migraci určitými směry, aby byly ty celé země devastovány. To tam píšu, můžu to ocitovat. A došlo přesně k tomu, co jsem, to je vlastně už 30 let skoro bez jednoho roku. Já jsem to psal tehdy, já jsem to psal v roce 1992, ono to chvilku trvalo, než se tu knížku podařilo vydat. Takže před 30 roky jsem řekl, k čemu dojde, pochopitelně k tomu došlo. A já jsem to vyčetl z těch projevů Havla v Davosu a ve Filadelfii. Já jsem se ty projevy pokusil, já jsem si tehdy nearchivoval, pokusil jsem se sehnat a budete se divit, oni se vůbec nedají sehnat. Ale z nich to už bylo patrné. Z toho, teď já nevím, jestli to byla jenom naivita Havla, nebo jestli on už tehdy se snažil zavděčit těm silám, které se ukázaly stále agresivnější a které dneska dohnali svět na pokraj záhuby celé civilizace lidské. Ano, ale já právě z toho mám strach, z toho konfliktu, protože se tam snaží vehementně do toho zatáhnout i Irán. A když se iránští představitelé dušují, že nemají jadernou zbraň,
tak já, abych se vám přiznal, pane docente, tak já o vás se obávám, že to je zase jenom taký já, to znamená Mohamedem a Aláhem posvědčená lež vůči nevěřícím, že ji mají. A jestliže opravdu se tam ten konflikt bude eskalovat do toho Iránu, tak to by bylo daleko nebezpečnější pro svět, než konflikt na Ukrajině. No, to rozšíření velmi hrozí. Já jsem nedávno uvěřejnil k tomu jeden materiál na svém blogu, který byl velmi čten, takže lidé si to uvědomují, sledují to a ten svět je dneska velmi destabilizován. O to víc je potřeba dělat všechno pro to, aby se to nebezpečí odvrátilo. A jenom velmi hloupý člověk může nazvat ty, kteří říkají, že svět je potřeba stabilizovat, aby se odvrátilo nebezpečí globální jaderné války, tak je nazývat chcimírové ještě s tím potupným přídechem, když já jsem velmi rád, že chcimírové si to vzali jako, že se k tomu hlásí a myslí si o těch, kteří tady tohle chtěli používat pejorativně, tak si o nich myslí svoje. To může jenom člověk nesmírně omezený současný snahy zachránit naši civilizaci, tak takhle nazvat. To jsou lidé velmi omezeného rozhledu a primitivního ducha. Je to tak, ale ono jich zase není moc, ale vraťme se k tomu, jsme utekli od toho. Ve vládě nemůže být tolik lidí, že jo, tolik jako ministerstev nemáme. No, jistě, a ale v některých úřadech, jo, když se podíváme, kdo si dělá legraci z chcimíru, tak se nakonec zjistí, že to je pár lidí, ale ty jsou ve všech exponovaných místech. Prostě podařilo se je dosadit a dělají České republice ostudu. Česká republika z hlediska svých vnějších aktivit, která je reprezentovaná těmito osobami, tak se dostala do nejhoršího postavení ve svých dějinách. Nikdo ji nebere vážně, mají z nás legraci a mně se to tedy hrubě nelíbí. Mně taky ne. A co říkáte na to, že pana premiéra úplně ostudným způsobem odmítla přijmout Nigérie a to se dojednávají ty státní návštěvy minimálně rok předtím, takže když si to nechali na poslední chvíli, tak to byla facka do tváře České republice a do tváře našeho premiéra. No a co on místo toho, aby se zamyslel nad politikou své vlády, tak jede nakupovat do Německa a diví se, že tam je větší balení Nutelly a ještě lacinější než tady u nás. Co tomu říkáte, prosím vás? Co tohle to je za člověka? Tohle to je státník, tohle to je premiér, tohle to je politik? Já upozorním ještě na jednu věc, jo, aby to je potřeba veřejnost chápala, aby tyhle věci sledovala. Tady tihle lidé jsou mediální mainstreamem vyzdvihováni jako ti hlavní reprezentanti Fiala, Nerudová a podobně. Přitom víme, jaký podvody se dělali za přímé účasti Nerudové. Kupčit s doktorskými tituly PhD, to je svatokrádež hlediska akademické roviny. A tihle lidé mají zelenou. A to není vůle naší akademické obce. To je ten způsob, kterým se intervenuje do našich poměrů. My nejsme chráněni, my nemáme žádnou zpravodajskou ochranu, naopak tady akce Vrbětice ukázala, že naše zpravodajské struktury v podstatě slouží cizí moci a ta situace pro naši zemi je velmi složitá. Co se ještě daří, tak se přece jenom daří uchovat autoritu a pozice podstatné části akademické sféry. Já jsem byl teďka na konferenci páté fakulty, tedy Ševčíkovy fakulty, která měla velmi vysokou úroveň, bylo to k sociální otázce. Poprvé v dějinách těchto konferencích, tam už jich proběhlo hodně, jo, to je tradice mnohaletá těch konferencí, tam nepřišel žádný zástupce Ministerstva práce a sociálních věcí, to také o něčem svědčí. Hmm. Ta konference měla velmi vysokou úroveň, velmi, velmi komplexně a velmi kvalifikovaně se tam probíraly základní otázky toho i penzijního systému a sociální politiky vůbec za mezinárodní účasti. A já jsem tam v tom svém vystoupení varoval před jednou věcí a myslím si, že to i našlo adekvátní ohlas na akademické půdě, tak jsem říkal, že teď se musíme všichni, jak tady jsme, snažit o to, aby nedošlo na akademické půdě k tomu, k čemu došlo v mediální sféře. Mediální sféra se rozpadla na mediální mainstream,
který ztrácí důvěryhodnost, který ztrácí sledovanost a který dávno ztratil vůbec jakýkoliv vztah k pravdě. A potom jsou alternativní média, která jsou více či méně perzekovaná, která mají velmi omezené zdroje, ale která jsou schopni výrazně ovlivňovat veřejné mínění ve smyslu pravdivé informovanosti. A to je tragédie toho mediálního světa. A tak nesmíme dopustit, jsem říkal, aby k něčemu podobnému došlo na akademické půdě, protože to, aby akademická půda byla schopná uchovat svoji integritu, uctívat vědecky doložená tvrzení, uchovat si schopnost interdisciplinární spolupráce, uchovat si orientaci na řešení praktických problémů, tak to je vůbec otázkou přežití každého národa a tady je potřeba udělat maximum pro to, aby se to podařilo. Sklidil jsem jako dost velmi pozitivní ohlas a myslím si, že pořád ještě velmi podstatná část té akademické sféry je zdravá. O tom také svědčí, že se dosud nepodařilo, jak to nazval jeden z publicistů, dočistit tu akademickou sféru ve smyslu dolikvidovat poslední zbytky lidí, kteří se nebojí říkat pravdu. Ano, to je přesně vidět i na tom, že akademický senát té národohospodářské fakulty stojí za Ševčíkem, ale ten celoškolský, ten je proto, aby se odvolal, je z toho dokonce, tam hrozí soudy a takovéhle věci a jenom proto, že pan děkan Ševčík má, řekl bych, normální, rozumný pohled na situaci, která tady teďka vládne. A to se tady nesmí chodit. Mně to připadá, pane docente, protektorát. Tam všichni museli chválit Třetí říši. To je pravda, určitý rozdíl tady je s protektorátem. Já znovu připomenu to, co říkám, že byly čtyři vlády protektorátní. Ta třetí byla asi v nejhorší situaci, protože to bylo za Heydrichiády. Myslím, že předsedou vlády byl Krejčí. Nějak na K se jmenoval určitě, ale mám dojem, že Krejčí. Ale ani ta třetí vláda za Heydrichiády se nechovala vůči cizí moci, tehdejší nacistickému Německu, tak servilně a tak proti národním zájmům našim, jako se chová tato vláda. Tady jsme v mnohem kritičtější situaci. Pravda, zatím se nepopravuje, zatím není vyvěšeno denně na červeném podkladu, kolik to bylo těch 100 jmen, že jo, který byli zastřeleni a nevyhlašuje se to rozhlasem, zatím se jenom vyhrožuje učitelkám, je pokus je kriminalizovat, vyhrožuje se kandidátům na prezidenta a taky je snaha je kriminalizovat, ale zatím to ještě nedošlo do tohoto. Ale pro ochranu národních zájmů ta vláda nejenže nedělá nic, ona se podílí na tom, aby ten náš národ, naši zemi, naši infrastrukturu, naši země, institucionální systém, aby ho co nejvíce zdevastovala. No, sice se nepopravuje, ani nevysej ty jména, ani se to nehlásí v rozhlase, ale na Novinkách jsem se dočetl minulý týden zprávu o tom, že už bylo 148 lidí za verbální schvalování genocidia, to znamená paragraf 405 a dalších, buď odsouzeno, anebo souzeno. Tak jaký je rozdíl? Ano, nepopravuje se, taky to je o 80 nebo 85 let dále, se pokročil. Nicméně, já jsem ten článek četl a čekal jsem, jestli tam nebude dovětek, že tam po rozkliknutí se objeví všechna jména těch, co byli odsouzeni nebo jsou souzeni. Jo? Takže to je, říkám, rozdíl, že se nepopravuje, ale jinak dehonestace tady funguje jako hrom. No, je to snaha používat kriminalizaci jako nástroj potlačování pravdy. Tak to bylo ale vždycky. Zeptám se ještě, pane docente, já tvrdím jednu věc. Možná jsem hloupej, ale český národ
se nezvedne a nevyrazí do ulic masově, milionově, pokud mají lidi co dát na talíř. Pokud mají dát lidé dětem co k jídlu, pokud si můžou dát neděli to knedlo, vepřu a pivo, tak nevyrazej. Ale ptám se vás, až už nebudou mít na to, co dát dětem do talíře, protože to, co se na nás chystá od nového roku, to je drastické, nebude už pozdě? A jinak tu vládu neschodíme? Ono ji neshodíme, ani když vyrazíme do ulic bez toho, abychom věděli, jakou změnu udělat, kdo ji provede, kdo je schopen si získat důvěru, jak budeme postupovat krok za krokem. Já si dovedu představit situaci, kdy dokonce bude snaha vládnout ty moci vyprovokovat pomocí provokatéru nějaké masové vystoupení, aby se následně prodemonstrovala schopnost současné moci použít jakékoliv prostředky, aby se obyvatelstvo na dlouhou dobu zastrašilo. Chtěli vystoupit aktivně, to chce mít, jak já říkám, 100% ideovou převahu. A my se nedostatečně dokážeme sjednotit, když se člověk podívá třeba na stav ideového zázemí levice, no to je tragédie. To je diletantismus, ideová prázdnota, hloupá očekávání, rivalita, sektářství, primitivismus. A tady s tímto jít do boje, no bez revoluční teorie, není revoluční hnutí. Ideová vyprázněnost a zoufalost lidí, z toho nevzejde nic, jenom jako záminka lidi ještě více utlačovat a zahájit právě takovou tu polotichou genocidu, nebo přecházet do té tiché genocidy k trochu hlasitější genocidě. Proto já říkám, teď musíme napnout všechny síly a dosáhnout té 100% ideové převahy. Proto já jsem třeba i uvítal ta dvě videa toho Petra Blahinky, která představují poměrně kvalifikovanou alternativu, když já vždycky říkám, my třeba, co pěstujeme tu naši vizi, to nedokážeme říct tak dobře, také nedisponujeme takovými technickými prostředky, ale v řadě věcí jsme se dostali podstatně dál. Kdo nevěří, tak se může podívat na můj blog, kde denně informuji o tom, jak to pěstování vize probíhá. Najde tam i odkaz na ta dvě média. Já jsem to nazval Slušovický výstřel z Aurory, což je velmi přesné, protože to druhé video toho Petra Blahinky už přímo akčně vyzývá k tomu, jak postupovat, aby se tady vytvořila nosná alternativa. Myslím si, že to je slovo do pranice a že to řekl velmi dobře a že to bude mít ohlas, protože se toho spousta lidí celkem chytila a je to podle mě zatím nejnadějnější iniciativa z těch, které jsem mohl sledovat. Máte na mysli, já jsem velice přivítal, že odborníci, říkal o tom tady pan Vladimír Štěpán, kteří vědí, jakým způsobem dostat republiku z tohohle toho marazmu, takže poznali po roce, že bez toho, aby šli do politiky, se to nedá zvládnout. Protože oni nabízeli své rady každému. Některé strany to vyslyšely, například SPD si se s nima bavilo, s těmi odborníky, mají mezi sebou teďka Ivana Noveského jako stáleho poradce přes energetiku, ale vládní strany a vůbec nic. Takže já jsem docela přivítal a přál bych, aby se ta strana, mám dojem, že se to jmenuje Jasan, ale musím to ještě ověřit, tak aby si získala tu důvěru, protože oni cílí na lidi z okruhu právě pěti koalice. Aby ti lidé si uvědomili, že podporováním nebo podporou té pěti koalice si řežou pod sebou větev. V takovémhle způsobu. No, samozřejmě, že do těch nejbližších voleb, eurovoleb, kterou bohužel bude mít tendenci část veřejnosti jednak podceňovat a jednak si budou myslet, že když se těch voleb účastní, tak podporují Evropskou unii, což je hloupost. Tam je potřeba, aby se
ty volby do Europarlamentu chápali jako testovací volby, jak může veřejnost vyjádřit prostřednictvím voleb svůj hlas, to za prvé, či jako testovací volby, a také jako volby, kdy snad se podaří obrátit trochu ten poměr mezi tím, že občan nemá možnost si vybrat mezi stranami, protože mu ne vždycky je nabízeno úplně přijatelné menu, ale aby naopak se politické strany přihlásily k tomu, ne aby měli nějaké marketingové programy prázdných slibů, ale aby propojení odborníků vytvořilo takovou váhu, že budou politické strany, ty rozumnější, usilovat o přízeň těch odborníků, ne naopak, aby se jim odborníci podbízeli. Ano, k tomu ano. U nás reálně může dojít. Jo? Jinak pokud se týká SPD, tak já mám z SPD ty nejlepší zkušenosti. Zjistil jsem, že tam je spousta chytrých lidí i poslanců, to mě překvapilo, já jsem je neznal, ale zúčastnil jsem se několika odborných akcí, kde prostě jsou lidé, kteří jsou schopni poslouchat argumenty, jsou to lidé vzdělaní, ekonomové i doktoři a lidé pracovití. Z těch parlamentních stran je to strana, která se k té odborné sféře chová ku podivu nejvstřícněji. Já bych to čekal třeba od ANO, ale to se uzavírá mnohem více do sebe, mnohem méně komunikuje s tou odbornou sférou, což není úplně dobrý signál, a přestože mám radost z toho, jak se pozice ANO posiluje, já nejsem jako protivník ANO, také jsem 5 let pracoval přímo pod jako přímý podřízený Karla Havlíčka, takže já ho znám i z velmi blízka a poměrně si ho vážím, tak mě překvapuje, že ANO s tou odbornou sférou se nesnaží více komunikovat, a je to jeden z problémů, který může potom ve volbách mít. Já už jsem to říkal, ale ještě k těm evropským volbám, pane docente. Oni totiž, lidé, si neuvědomují jednu věc. V Evropském parlamentu, Evropský parlament není zákonodárný. Nemůže navrhovat nové zákony evropské ani novely. On pouze to, co mu komise předloží, může schválit nebo neschválit. Aby neschválil nějaké nesmyslnosti, například normu Euro 7, což je šílený nesmysl, nebo elektromobilita automobilismu, tak musí mít určitý počet těch europoslanců. A to je jediná frakce, která tam se o to snaží, a to je to ID, identita a demokracie, má našlápnuto k tomu, že by mohla posílit. A lidé si neuvědomují, že by měli volit co nejvíce těch kandidátů, kteří nechtějí lézt do zadku Evropské komisi, Evropské unii, ale chtějí si prosadit české zájmy. A to je jedině v této frakci. A jestliže tato frakce posílí v těch příštích nocech, v těch volbách natolik, aby měla blokační poměr, což teď nemá tolik poslanců, tak ty nesmyslné zákony by potom dokázala ta frakce zablokovat. Ale to předpokládá, aby se tam ti provlasteneští kandidáti ze všech evropských zemí dostali v co nejvyšší míře, včetně České republiky, když mám jenom 21 poslanců. Tak proč by nemohlo být třeba 5-6 z SPD, která je jako jediná strana z České republiky součástí frakce ID, která chce blokovat tyhle ty nesmyslnosti. Tohle by si měli lidi uvědomit, pane docente, ne? No určitě, to je potřeba říkat, ale současně je potřeba také říkat, že ty volby mají obrovský manifestační význam, jo? Že můžou přece jenom více posílit sebevědomí těch lidí, že lze něco u nás změnit. Takže to bude důležité vysvětlovat, aby lidé šli volit a volili, a hlavně, aby se jim řeklo, že kdo volí kteréhokoliv z kandidátů, který má podporu některé ze současných stran vládní koalice, tak že dělá obrovskou chybu. Ano, volí proti sobě. Ano, je to přesně tak. A ještě jedna věc je tady, a to, že lidé, jednotliví kandidáti,
který se tam budou chtít snažit dostat, tak když se tam dostanou, tak se tam dostanou jenom kvůli 5 letům dobrých příjmů, jinak pro tu republiku, i když mají silná slova, nemohou udělat vůbec nic. Vůbec nic. Protože to může jedině frakce. A do té frakce musí jít celá strana, nikoliv jednotlivec. To znamená, těm lidem se musí zase říkat, těm voličům českým, prosím vás, nevolte lidi, kteří nejsou členy ta jejich partaj žádné frakce. A 5 kandidáty správně, 5 demolice, to je volba proti nám, vlastním lidem. Je to hrozně důležité, je to potřeba říkat, ano. Asi tak, no. Uvidíme, tam pro některé strany, které se ocitly mimo parlament, je to šance, aby se třeba i do parlamentu zase vrátili. Každopádně nevolit nikoho, kdo zavání 5 koalicí, protože ta se chová hůř, než se dalo čekat. Jo? To je to mě samotného. Já jsem si nedělal iluze o ní, ale to, kam jsou schopni zajít, tak to je i pro mě určité překvapení. Je to dost silná káva, že jo? Mm-hmm. Pane docente, další věc taková. Zemřel nám Karel Schwarzenberg. Já se strašně podivuji, jak si mohou mainstreamoví novináři dovolit překračovat platný zákon, protože ho nazývají knížetem. Zákon z roku 1924 prezidenta Masaryka o zákazu používání šlechtických titulů pod trestem až 2 roky vězení nikdy nikdo nezrušil a je platným dodnes. A přesto tito mainstreamoví kašpaři ten zákon překračují. Já jsem byl odsouzen, že jsem prý překročil zákon na genocidu. Já si o tom nebyl přesvědčený. Jak to, že nejsou stíhaní ti novináři, kteří píšou o Schwarzenbergovi jako o knížeti, když je to zákonem zakázáno? Co vy na to říkáte? No, myslím si, že tady po právní stránce hledat nějaké sankce, tak by bylo velmi krkolomná konstrukce, která by neprošla, protože on objektivně ten titul má, ten Masarykův zákaz používání titulu sledoval jiné cíle, kdybychom se podívali na preambuli toho zákona, tak z ní těžko bychom dovodili, že toto je nějaký prohřešek, který by bylo možné právně stíhat dokonce i u soudu, které by fungovaly z hlediska pozitivního práva dokonale. Jo? Mně spíš jiná věc v této souvislosti, bych si mohl dovolit komentář, tak já si myslím, že že neměl úplně jednoduchý zbytek života, také byl ve své době ministrem zahraničí, ale nechci mluvit za něj, není to úplně férové, ale já si myslím, že on těžce nesl, jak nekvalifikovaná vláda vznikla. On byl člověk velmi dobře informovaný, proto si ho Kalousek vzal do té topky, protože on měl napojení na velmi vysoký stupeň rozhodovacích center mimo naší zemi, nejenom prostřednictví těch šlechtických kruhů, ale i jinak. A vždycky byl schopen dávat takovou tu základní orientaci, co je realizovatelné a co ne, dejme tomu i poměrně prakticky a dejme tomu i s určitým vztahem k naší zemi. Jo? Já nemyslím, že on byl úplně, neměl žádný vztah k naší zemi, ale on musel šíleně trpět tím, jaký diletanti byli dosazeni k moci u nás. To, kdyby on byl jako více fit, tak by takovou to hrůzu podle mě nepřipustil. Proto také já jsem čekal mnohem větší oplakávání, takovou tu kampaň na to, jak on byl skvělý a podobně, ale tam to určitě skřípalo mezi tou současnou vládou a ním a on podle mě tou současnou vládou nebyl nadšený. Na to byl dost dobře informován. Ano, to nebyl nadšený taky, ale na druhou stranu on byl stále poslancem, jestli se nepletu. Nebyl a to teďka si nejsou jistý, ale je to možný. Já jsem to tak nesledoval. Já teďka nevím, jestli teďka do voleb v roce 2021 šel nebo nešel, to si nejsem jistý.
To nevím. Podle mě už ne, podle mě. On byl sice ve své době nejstarším poslancem, ale teď už nebyl. A to není vůbec podstatné. To jako ta jeho role skončila už před určitou dobou. Už tím, že vlastně nebyl schopen přispět přece jenom k tomu, aby nedošlo k takové tragédii, jakou představuje tahle vláda. Jo? To si myslím, že kdyby byl o trochu víc fit v té době, když se sestavovala, on už na tom byl hodně zdravotně špatně v té době, tak by udělal všechno pro to, aby protože to je vychýlení kývadla určitým směrem, z kterého nic dobře nevzejde, a natolik zase on měl zkušenosti určitý, aby tady tohle věděl a určitě tušil, že ten další vývoj potom nebude příznivý ani z hlediska jeho ideové pozice, nebo zejména z hlediska jeho ideové pozice. Tak já jsem nebyl příznivec Karla Schwarzenberga, hlavně proto, že byl první s Václavem Havlem, kdo prolomili Benešovy dekrety, a vůbec se tím netajil. A vůbec se netajil tím, že by je zrušil jako vyčpělé, to je jedna věc. Za druhé, on sám veřejně při volbě prezidenta, když byl jako kandidát, prohlásil, že má 6 evropských občanství, včetně českého, takže jaký pak to může být vlastně, když má 6 občanství. A vím z historie, jakým způsobem Schwarzenbergové v českých zemích zbohatli. Oni byli starobílým rodem, ale nebyli příliš bohatí, ale po bělohorské době. Já jsem si teď zrovna momentálně dohledával materiály, velice složitě kvůli tomu. Jo, budu to v tom cyklu národní obrození, o tom budu hovořit o té po bělohorské době. Oni, nejenom Schwarzenbergové, ale i další rody, právě oni zbohatli na těch konfiskacích, protože odešlo po Bílé hoře 500 000 lidí z českých zemí. To se taky málo ví. Ale jo, to já jsem nikdy nebyl příznivcem tady těchto struktur a jenom chci říct, že ani on by si bývalé nepřál něco tak hroznýho, čemu u nás došlo. Zeptám se vás takhle, pane docente. Já jsem vždycky žil možná naivně v domnění, že pohřeb se státními poctami náleží velmi významným lidem, prezidentům, ale nikde jsem se nedočetl, že by státní pocty dostal minister zahraničí, který jako ex-minister zahraničí, jako byl Karel Schwarzenberg. A teď jsem se dočetl, že bude mít pohřeb se státními poctami. Mně se to zdá trošičku přemrštěné. Zkrátka. Mně to tak zase nevadí. No, významná osobnost to byla. U moci jsou ti, kteří jsou jako zpřízněnci s ním, tak ať si ho pohřbí podle svého. Jemu je to stejně platný jako mrtvým. Přesně tak. Tak teďka tady máme další problém, který, a to jsou, už jste to zmínil, evropské volby. Pane docente, co říkáte na to, že se teď už rvou kandidáti jako psi o kost hozenou do kostela, abych použil biblické určení, o to, aby byli na volitelných místech ze všech politických stran, protože tam mají vidinu 5 let ohromných příjmů s doživotním důchodem, minimum práce, a co říkáte na to, že se teď objevilo tolik kandidátů, že jsem nestačil zírat, kolik jak se řežou, jak se to drásají. A na druhou stranu jsem se dozvěděl ke své velké lítosti, že v pražské organizaci SPD Ivan David nedostal nominaci do evropských voleb. Já se říkám, to už se tam v té pražské organizaci ty SPDáci snad zbláznili, když nenominovali našeho nejlepšího poslance od roku 2004, co jsme vstoupili do Unie. Co vy na to? Já tady do těchto stranických zákulisních těch nevidím a přiznám se, abych byl tedy poctivej, já ani do nich nechci vidět. Jo? Mně se tady tohle vždycky hnusilo. Já jsem byl vždycky překvapený, kolik lidí si myslí, že mohou být zvolitelní. Jo? Je to
když si chtějí dělat ostudu sami před sebou, no tak ať do toho jdou. Ten Ivan David, to jsem ani nevěděl, tak to mě mrzí. Velmi mě to mrzí, ale Ivan zůstane neformálně, nepochybně v politice i dále a on tu osvětu, kterou bude dělat u nás, možná na ní bude mít víc času, tak určitě bude dělat kvalifikovaně. Tak on může dostat tu nominaci z jiného kraje, jo? Protože tam to je jedno, ale mě zarazila ta Praha. Jo? No. Praha je výjimečný okrsek volební. Tam se dějou věci, které se nikde jinde nedějou. A to nejenom v SPD, to se děje v ANO, to se děje v ODS Pražské, to se děje ve všech těch pražských organizacích. Je to, a další tedy věc, já jsem s potěšením si přečetl informaci, že paní Adamová Pekarová je opět zvolena do čela TOP 09, která má preference samostatně asi 2,1% a ona je tak prý výjimečnou osobností, že neměla proti kandidáta. Co na to říkáte? Na tuhle informaci. No je to pěkný, no, tak je dobře, že má Topka krasavici inteligentní v čele a já jí to přeju. Přeju to Topce i paní Pekarové Adamové. Já taky. Já jsem z toho měl radost, přesně tak. Ale další věc je, viděl jsem teďka, nečetl jste náhodou v poslední době, já jsem to četl od Kantara, ty preference, které do sněmovních voleb, tak... Jo, viděl. Já považuji, že to je realistický model preferencí, protože všimněte si, že to jsou modely, nikoliv jako přímá čísla, která by pocházela z výzkumu. Ono to má svůj význam, protože ty agentury vědí, jak to dělat. Momentálně se mně nezdá, že by s těmi výsledky bylo nějak příliš manipulováno. Myslím si, že to odpovídá té reálné situaci. A tady hlavně dojde velmi brzo k jedné důležité věci, že teďka pod vlivem toho mediálního mainstreamu ve většině těch různých sociálních prostředí u nás se lidé chovají k tomu, že ta vláda sice dělá chyby, ale furt je lepší, že je tady tahle vláda, kdyby byla nějaká jiná, tak by bylo hůř. To pořád ještě je tak lehce takové většinové myšlení, ale podle mě velmi rychle bude docházet ke zvratu, když bude někdo říkat, no s touto vládou by to snad ještě šlo, tak bude považovaný, že není in, že je mimo realitu, že ze sebe dělá hlupáka. A jakmile k tomu to dojde, tak to je něco, co nemůže brát ani ten mediální mainstream, protože on by sám se dostal do úplné izolace a můžou se začít dít velmi zajímavé věci. Začne střečkování. Ostatně ten konflikt mezi Piráty a Stanem také už o něčem svědčí, jo? Že ti Piráti jsou, to vedení je z dola pod poměrně velkým tlakem. No, nehledě na to, že ono se to mele i mezi nima, protože byl z vedení strany odvolaný pan Michálek, který se proslavil tím výrokem a myslel to vážně, žádná ironie, myslel to vážně, že Masaryk byl proti bezbřehému internetu, protože to ani netušil. Takže ono se to mele i vevnitř. Ale já, myslíte si, že takhle to se vrátím k tomu evropským volbám. Vy jste říkal, že to bude zkušební volby. Tahle ta vláda, všechny vlády se bojejí voleb. Myslíte si, pane docente, že kdyby tyhle ty evropské volby, ať už přijde k volbeným urnám kolik se lidí, ale kdyby dopadly katastrofálně pro kandidáty pěti koalice vládnoucí, myslíte si, že by to zatřáslo s tou jejich sebejistotou? A nebo by to přešli pohrdavě a mávnutím ruky? Jako všechno. Tak já si nemyslím, že by se stal zázrak. Ty eurovolby budou mít menší účast, ať budeme dělat, co budeme dělat. Tudíž bude velmi výrazně rozhodovat právě Praha a i zahraniční volitele.
takže zase, že by dopadly velmi špatně pro vládní koalici, nepředpokládám, ale může dojít k takovým výsledkům, že by je to mělo vládní koalici přece jenom více znejistit, ale já si myslím, že to, jak se vyvíjí ta důvěra ve vládu, no to jsou katastrofální čísla, jestli si dělají nějaké iluze o sobě a o tom, že se něco změní, že jsou schopni něco vylepšit, no tak je to opravdu jejich problém a nechejme je takhle snít v jejich sebejistotě. To je jejich problém. To bych neviděl jako něco, co by mělo být náš problém. No já jsem někde se dočetl, nevím, která organizace to udělala výzkum nějaký o oblíbenosti premiéru v celém světě a náš premiér Fiala získal čestné první místo od konce. To taky o něčem hovoří. To je začátek, to bude jako, oni ten trend nejsou schopni zvrátit žádným způsobem. A bude to muset začít vnímat i mediální mainstream, jo? To nemůže tady tohle ignorovat. Tak já si myslím, že ten současný mainstream a ty novináři, koho chleba jíš, toho píseň zpívej, ti budou psát ty lži i nadále, jenom když z toho budou mít ty své bakšiše. To je sice pravda, ale oni brzo nebudou vidět, kterou lež mají napsat. Jo? To jako začne střečkování. Pokud se týká mainstreamu, tak do půl roku začne dost výrazný střečkování v téhle oblasti. No podívejte se na problém Ukrajiny. Máme ještě 7 minut, potom se k tomu můžeme vrátit. Já už jsem tady říkal, Bůh, jak dlouho jsme se tady bavili s různými hosty o tom, že čím déle ten konflikt na Ukrajině trvá, tím horší bude vyjednávací schopnost ukrajinské strany. A teď záměrně neříkám Zelenského, protože s ním se to tam kejve, tak ukrajinské, tak kyjevské strany to bude, čím déle to bude trvat, to bude horší vyjednávací možnost. Jo? No, samozřejmě na mě ti trolové řvali, nadávali. Podívejte se, s tím přišla teďka Bidenova administrativa. Jak jsem se dočetl, tak oni už dokonce začínají nabádat, že by se mělo přestat válčit na Ukrajině, uzavřít příměří a začít jednat. A dokonce už tam někdo řekl, a já teďka nevím, jestli to byl Brit nebo Američan, že by radil Zelenskému, aby přestal usilovat o území ovládané Ruskem po referendech, to znamená východ Ukrajiny a Krym. No to je veliký posun, nemyslíte? No určitě. No, protože není možný nevidět. Já jsem slyšel, když jsem jel autem teďka přes víkend, jsem jel na otočku až do Košic, takže jsem si během noudu užil 2 700-kilometrové cesty a tak jsem poslouchal rádio. A dokonce Romancov jako nabádal k tomu, aby se začalo jednat a že není možný jako nevědět, že se ta situace změnila a tak dále. Romancov, takže, to je co říct. Romancov, no. To je co říct, no. Ale tak to se dalo čekat. Tam hlavně je stále zřejmější, že Putinovi to vyhovuje, protože asi si nějak vyhodnotil, že se ve válce vládne lepší než v míru jako složité zemi. Teď jsem to řekl možná hodně ostře, ale něco na tom patrně je. Takže myslím si, že je v zájmu všech konečně tady tohle ukončit. Já bych byl rád ještě z jednoho důvodu, protože tím, že jsem studoval 5 let v Oděse a měl jsem tam kamarády ze 3 hlavních etnik, která tam byla, to byly Rusové, Ukrajinci a Židi. A měl jsem kamarády ze všech 3 těchto etnik a nejenom kamarády, já jsem chodili s dívkami, teda opravdu ty 3, co jsem měl nejvíc rád, tak jedna byla Ruska, jedna Ukrajinka, jedna Židovka. A měl jsem je ne současně, teda, nebo ne úplně současně. A rád, vidím je před sebou, rád na ně vzpomínám. A teďka vlastně, kdo nejvíc na světě umírá, no? Ve válce jsou Ukrajinci, Rusové a Židi, což já beru jako hodně z něco nedobrýho, co mě potkalo, protože to jsou všechno
etnika, ke který mám hrozně blízko. Já je měl rád, já jsem s Ukrajincama byl na pokoji, jsem žil léta, to jsme byli jako bráši, že jo, tak pro mě tady tenhle vývoj je velmi, velmi smutný a nepříjemný. No, já jsem jenom zvědav, jestli se k těm jednáním konečně dostanou. Taky jsem četl vyjádření nějakého amerického generála, který prohlásil, že snad je už jediný člověk na Ukrajině, který věří ve vítězství nad Ruskem, a to je Zelenský. Protože ty jeho generálové už ani nechtějí poslouchat rozkazy k ofenzívě, protože nemají munici a nemají ani jídlo mnohdy. Jo? Takže a to právě, proč o tom hovořím, to se objevují podobné články už i v takové žumpě, jako je Seznam zprávy nebo Novinky. Už se začínají objevovat zprávy, že ta Ukrajina, ta ofenziva se jim nepovedla, podívejte se, jak to tam vypadá, že ustupují a takovýhle věci. Takže to mám takový dojem, a to se vás ptám, jestli to není blízkání se na lepší časy, že by se ta válka konečně mohla ukončit a nastat příměří, aby se nezabíjeli mladí lidi. Bylo by to na nejvýš vhodné a já bych byl velmi rád. Jednak by se tím zabránilo tomu nebezpečí, aby se ten konflikt rozšířil, to by určitě nebylo vůbec pro nikoho dobré. A jednak si to normální lidi zaslouží, to je těch tragédií, ke kterým tam došlo, tak už je tolik, že opravdu všeho dost. No, já jsem minulý týden četl paní Adamovi Pekarovi, že Česká republika bude podporovat Ukrajinu až do jejího konečného vítězství i nadále. Že ona nepochybuje, že Ukrajina porazí Rusko. No dobře, tak jako já tady výroky těchto lidí nechci ani komentovat. Ono to nestojí opravdu za to. Já je považuji za... Já vždycky říkám, ano, to jsou lidé morálně, intelektuálně vyprázdnění, kteří se nechají řídit pokynama cizí moci, aniž by byli schopni vůbec domyslet důsledky. Na tom nemám co měnit. A jejich, to nejsou výroky, ale jejich úlety mě opravdu nezajímají. Až na to, že to jsou nejvyšší státní postavení lidé, nejvýše v té hierarchii. Protože dosazená, třeba, dosazená je, cizí moc. Je to dosazená, ale je třetí nejvyšší, je Pekarová. Ano. Předsedkyně sněmovny. No, on vystačil, není o nic lepší. No nic. Pane docente, máme 20. hodinu. Dáme si 4 hodinku přestávku a vyvážení, přátelé, můžete telefonovat anebo psát SMSky na pana docenta na telefon 731 720 756 a ve 4:15, když se opět s panem docentem uslyšíme, tak budete moct i volat do přímo do vysílání. Takže já se s vámi zatím na 4 hodinky loučím, pane docente, zůstaňte, jo, prosím, připojený. Ta je strašně důležitá, takže jestli můžu poprosit co nejvíc dotazů a klidně kritických a nesouhlasných, to vždycky je lepší, než když je to monolog. Tak, takže to až ve 4:45. Budu se těšit. Máme po přestávce a já volám pana docenta Radima Valenčíka, slyšíme se? Vždy ve střehu. Tak říkali musketýři, tak ještě jednou dobrý večer. Ne, to říkal v tom Adela ještě ne. Jo, vlastně, no jo, máte pravdu, to říkal ten Nick Carter, dočolomanský. Carter dočolomanský. Ano. Tak já se podívám na to, máme tady nějaké SMSky, takže přečtu první. Hezký večer, mohl by prosím pan Valenčík zhodnotit výhody a nevýhody nepodmíněného příjmu, se kterým jako s dobrou variantou pro budoucnost počítá pan Blahinka? Děkuji za krásný pořad, Jana z Pardubic. Děkuji za tu otázku, to je velmi důležitá otázka. Já jsem odpůrcem nepodmíněného příjmu a je to jedna z mála věcí, se kterou bych nesouhlasil, ale to je normální, že jo? Ne ve všem vždycky musíme spolu souhlasit, čili 90% toho, co říká inženýr Petr Blahinek, to mě promluvil téměř z duše. Je takových 20-30%, které bych tam doplnil a je pár procent, se kterými bych nesouhlasil. Proč nejsem pro podmíněný příjem?
Na jedné straně ono to má rozumné zdůvodnění v tom, že by člověk neměl být stresován, že by měl mít tu jistotu, že přežije. Ale na to jsou i jiné nástroje. Myslím si, že když celý ten, ta alternativa globálnímu resetu je založena na lokálním resetu, tak bychom se měli vrátit k tomu, aby každá obec byla schopna se o ty, kteří z té obce pocházejí, postarat v nouzi. To je, protože se ti lidé znají, je to podle mě mnohem lepší. Nepodmíněný příjem, to by možná znamenalo, jak nepodmíněný, každý, kdo bude na našem území, ho dostane? Ano. Nebo kdo dostane české občanství, nebo strvalý pobyt, tak už tady vzniká první velký problém. Že jo? Ano. A to, aby se sem natáhli z celého světa ti, kteří sem půjdou právě, protože nebudou muset pracovat a budou mít nepodmíněný příjem, tak to, myslím, není úplně ideální. Pak, když to bude jenom pro české občany, tak se bude kupčit s občanstvím a bude z toho výborný kšeft a ti lidé tady nemusí ani žít a nechají si to posílat kamkoliv do světa. Je to velmi po technické stránce, když si někdo myslí, že to je snadno proveditelné, není. Ale já jsem proti nepodmíněnému příjmu ještě z jiného hlediska. My vlastně nepodmíněným příjmem plivneme člověku do ksichtu, my mu řekneme, my tě tady nepotřebujeme, tak tady máš držhubné a dělej něco, čím nebudeš překážet. Víte, člověk, který se odpojí od společnosti, kterému ta společnost řekne, že je k ničemu, že ho nepotřebuje, že je přitěží, tak normální člověk, pro něho je to těžce frustrující a nenormální člověk se ještě navíc bude mstít za tuhle pozici. Já třeba si velmi vážím těch pasáží a já je přepíšu, ocituji, chystám se k tomu, kde on říká, že nejvíce lidí bude zaměstnáno tím, aby našel v každém člověku to, co je v něm užitečné, to, co je, to, čím on je specifický, to, čím on by mohl přispět ostatním. Tím se budou muset, tím se bude muset už v té první fázi nejvíc zabývat. Tak to je něco, kde mě mluví z duše. Já, a když řekne, že tady nebude pro lidi práce, no toto je práce. Rozpoznávání v lidech, to, čím mohou být přínosní pro ostatní lidi, no to je právě sociální práce, která se změní v celý nový ekonomický sektor. A proč tedy nepodmíněný příjem? Tak ať jsou ti, kteří v nichž bude rozpoznáváno a kteří pod tu dobu, než si najdou místo, aby byli něčem užiteční, tak mohou ten příjem dostávat, ale za podmínky, že budou hledat to, čím se mohou stát pro ostatní užitečnými. A pak budou ti, kteří budou schopni hledat v těch lidech to, čím jsou přínosní pro ostatní. No to je produktivní činnost, to je ta vysoce přínosná společenská činnost, a ti také nebudou potřeba nepodmíněný příjem. Ani jedno, ani druhé nedokáže umělá nějaká inteligence a digitalizace a robotizace a já nevím, co všechno samo o sobě. Takže jakmile bude docházet k tomu impaktu do technologií umělé inteligence a robotizace, to neznamená, že se poptávka po lidech sníží, ale naopak ona vzroste právě proto, že bude potřeba mnohem více rozpoznávat v lidech to přínosné. Já jsem se možná vyjádřil poměrně široce, ale zrovna právě ten nepodmíněný příjem považuji za něco hrozně nebezpečného, za to, co by mohlo vytvářet izolované enklávy, které budou nenávidět tu společnost právě proto, že se jim nepodmíněným příjmem snaží zacpat hubu a nevedlo by to k ničemu dobrému. Já jsem tohleto přesně ne tak jako vy, říkal jsem to svými slovy, ale i tak jsem reagoval, když jsem poslouchal pana Blahinku, tak jsem říkal, tak s tím zásadně nesouhlasím. A navíc Evropská komise udělala, myslím, že v Norsku, anebo ve Finsku, nevím, teďka už je to pár let, tak udělala ten nepodmíněný příjem a měli to dělat rok u vybrané skupiny lidí a oni to po půl roce zrušili a s odůvodněním, že to je vysoce demotivující k pracovním návykům. Zkrátka ty lidi dostali, ty vybraní lidé dostali ten nepodmíněný příjem. Ono to bylo, když osekali výdaje na minimum, na maximum, tak velice prostě, tak jim to stačilo. Takže oni se stěhovali z nájemných bytů do nějakých chatek, kde si topili dřevem a já nevím, či ještě, a přestali pracovat. Takže oni to zrušili. Tak já jsem přesně toho tvrdím, že nepodmíněný příjem je v podstatě koupení si obyvatelstva a držhubný. To je jedna věc. A druhá věc,
Pane docente, my to víme oba dva, v době, když začala průmyslová revoluce, tak dělníci v manufakturách začali rozbíjet stroje, protože říkali, že jim to sebere práci. Ten vývoj technický šel dál a té práce přibývalo i v jiných v podstatě oborech, ale ta práce byla, dokonce byly doby, kdy bylo nedostatek pracovních sil, takže ani tahle ta automatizace, robotizace, přesně jak to říkáte, tak věřím, že se objeví nové a nové obory lidské činnosti, ve kterých můžou ty lidi pracovat a vyniknout anebo zkrachovat, ale nepodmíněný příjem je cesta do zhouby, do záhuby. Nesouhlasím s tím taky. No, ale tím to nic nemění na tom vynikajícím počinu toho pana inženýra Babinky. Ano, přesně tak. Že se v něčem, a od toho je právě ta diskuze, aby se tyhle věci doladily. On to nepochybně myslel dobře. Takže to nic nemění na tom, že to byl dobrý výstřel z Aurory, když to řeknu takhle. Ano, byl. Já jsem ho poslouchal velice pozorně, líbil se mi až tady právě na to. Hned jsem si vzpomněl, že nás učili kdysi ve škole, že až jednou dospěje společnost do takové míry, že se zruší peníze, on o tom také hovořil, že se zruší peníze, že se zruší hotovost a že všichni budou pracovat s radostí z vykonané práce a budou dostávat všechno, co potřebují k životu. Tohle to nás učili, byl to marxismus, leninismus a já jsem na to od té doby alergický. No, on to byl marxismus, leninismus, ale špatně pochopený, protože v kritice gotthajského programu v pozdním věku už Marx varuje před takovýmito naivními představami a říká, že v té první fázi, a ta bude dlouho trvat, tak budou muset existovat peníze, bude muset existovat trh, bude muset existovat rozdělování podle práce, že jo? Ano, a podle zásluh. Jako, takže ono taky záleží, jak důsledně se a jak s pochopením ten Marx byl znám. V podstatě tam největší tragédie proběhla, tady si přiřeju trochu svoji polivčičku, ale možná, že to bude zajímat posluchače také. Víte, ten Marx sehrál velkou úlohu při tom uvědomování si dělnictva, při vytváření dělnických spolků, dělnických stran a při těch změnách společnosti, které vyzkoušely to učení v praxi. Konec konců ten Sovětský svaz existoval snad 72 let, u nás také existoval nějaký pátek tady tohle. Ale tam nejhorší k čemu došlo, že to Marxovo učení, které se snažilo jít cestou vytvoření společnosti plné emancipace, jak on to nejdříve nazýval, společnosti bez diskriminace, později teda společnosti v ní svobodný rozvoj, každého je podmínkou rozvoje všem, pod tlakem zdola, protože on ten subjekt, který viděl, že to vytvoří, tak byli ti, kteří jsou k tomu nejvíce nuceni tím, že přišli o všechno a mají jen svoji pracovní sílu. Že jo? Tak se toto učení, které mělo určitý etos a opíralo se o nějaký vývoj lidského myšlení, o německou klasickou filozofii, o Kanta, o Hegla a podobně, tak se změnilo v nástroj ovládání menšiny většinou. To se změnilo v nástroj papalášů, kteří si s przněným výkladem prostřednictvím toho nárokovali svá privilegia, obhajovali nomenklaturu a podobné věci, obhajovali vznik nové třídy v některých zemích a v Sovětském svazu zejména velmi nepokrytě, kde došlo k plné transformaci vlastníků funkcí ve vlastníky majetku, rozkradení toho systému. A k tomu sloužil zprzněný výklad Marx. Je to tak. Pane docente, slyšíte se? Neslyšíme se. Vypadlo to. Takže já ho zavolám znova. Tak pan docent nám vypadl. Takže tady mi ten Skype píše, že Radim není k dispozici, takže to vypadlo u pana docenta Valenčíka. Jestli to je technická závada...
Není to. Ne, pořád je mimo. Pořád je mimo. Takže já se podíváme, ale ukazuje mi to, že je připojený a nějak mu to tam vypadlo. Je to smůla. Je to smůla, takže já se tady podívám zatím, než se nám obnoví v spojení. Doufám, že se nám obnoví. Tak já se tady jenom zmíním o tom, ještě o tom nepodmíněném příjmu. Víte, já jsem, když to tady bylo na pořadu dne, o tom se uvažovalo, tak si udělali nějací dva studenti jako úkol. Byl to student sociologie a student ekonomie, tak si udělali, tak udělali takovou studii a vypočítali, tehdy je to už asi 10 let, 8 let, a vypočítali, kolik by ti lidé dostávali a toho nepodmíněného příjmu a nebylo by to na přežití. Tehdy to právě uváděli, že by to nebylo na přežití, že by ty lidé stejně museli pracovat. A já říkám, jakmile někdo, a počítalo se to s tím, že by ten příjem nepodmíněný dostával člověk už od narození až do smrti, ale bylo by to všechno, co dostane. To znamená, nedostával by žádné přídavky na děti. Nedostával by žádnou nemocenskou. Tak, už je tady. Tak, slyšíme se? No konečně, no, výpadek, no. Ano, výpadek. Já jsem se snažil dovolat. Tak, výborně. Takže už se slyšíme. Vypadlo zrovna to nejdůležitější, jo. Já jsem... Vraťte se k tomu. Prosím? Aby se k tomu vrátil. Jo, já se k tomu vrátím. To jsme mluvili o tom, jak vlastně to Marxovo učení bylo převráceno a využito ve prospěch vzniku té nové třídy, že jo, ve prospěch změny vlastníků funkcí ve vlastníky skutečné fyzické. Když se podíváme na majetkovou strukturu v současných postsovětských republikách, včetně Ruska, tak vidíme, že ona je typickou ilustrací toho, jak se ti majitelé funkcí změnili ve fyzické vlastníky toho kapitálu. Že jo? U nás to bylo nejméně, my jsme u nás nejvíce věřili v tu lepší společnost, díky možná i kulturním tradicím. A já jsem měl jeden velmi otřesný zážitek, když jsem dělal, jsem vlastně ještě nebyl ani u Jirky Svobody jako člověk z jeho týmu, ale byl jsem na nějaké konferenci, bylo to na Slovensku, v tom, jak má Akademie věd, kousek od Bratislavy, tam u Pezinku, na tom hradě. A tam mě nabídl tehdy Vasil Mohorita, asi jsem tam dobře vystoupil, že bych měl jet místo něho do Moskvy na nějaké setkání, kde on nechce jít, protože něco jednak má a jednak to nepovažuje za důležité. A tak jsem jel tehdy na pár dní, kde po tom kolapsu těch socialistických zemí byla snaha, co se bude dít. Přijel jsem tam, tam byla sama taková ta třetí garnitura, čili ti jako významní představitelé, tak z těch tam nebyl nikdo, ale vítal nás Jakovlev, což byl nejvýznamnější ideolog od Gorbačova. A jednak měl ten oficiální projev a jednak jsme s ním potom komunikovali neformálně. Já byl šokován, jak plytký, jak povrchní člověk, jak nevzdělaný člověk to byl. Prostě pro mě představa, že má být nějaká ta elita, nějaký to nový myšlení pro nás a pro celý svět, tak, že to mají být lidi, kteří něco umí a oni opravdu neuměli nic. Jo? Ta moc úplně zdegenerovala, vyprázdnila se ideově, a ne, že by mě to něco nepřipomínalo tedy, jo, ale byl jsem opravdu zděšený. Typicky ukázka toho, jak to fungovalo, tak bylo tankový, teda Černý baroni, když tam přijel postanecký, co by generál a dělal prověrky důstojníků, tak oni znali ty klišé, ale vůbec tomu nerozuměli, jo. A tak to bylo i ve skutečnosti. Protože... No, asi tak. Přesně tak. Takže jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Děsí mě rostoucí preference hnutí ANO, viz nezvládnutý covidismus. A zase to vypadlo. Zase to vypadlo. Tak zase jdeme zkusit znova. Tak to tam nějak zlobí.
Jo. Není to jednoduchý tady s technikou. Jinak prosím vás, když už teda to zatím nevysílá, tak jsem zjišťoval, proč včera nešel hlavní stream. Tak my sice máme hosting v České republice, ale ten stream pochází z Francie a právě ve Francii došlo k poruše, takže jsme to včera jakoby reklamovali, takže se to dneska opravilo, dneska to běží, zase nám blbne Skype, takže tam včerejší výpadek toho hlavního streamu byl způsobený té Francii. A když ještě mám tu možnost s vámi hovořit, prosím vás, tak nám to začalo nám to nějak blbnout, že jo? No, asi se bavíme o moc chytrých věcech. Asi. Zrovna tady u tohoto tématu bude, tak budou takovéhle poruchy, to bych netušil. Já taky ne, přičiž je to. Já bych jenom dořekl to, co jsem hovořil, když dovolíte. Takže když se někdy stane, že hlavní stream vypadne, prosím vás, máme dalších 7 streamů, je to tam na té hlavní stránce našeho rádia uvedeno, tak si to nastavte a tam to vždycky bude běžet. Když neběží jeden stream, tak běží ty ostatní, proto jich máme 7. Tak to je jenom pro tu eventualitu, kdyby vypadl nějaký stream. Tak, pane docente, jdeme na další otázku, já jsem začal číst, tak ji přečtu ještě jednou. Dobrý večer, pánové. Děsí mě rostoucí preference hnutí ANO. Vys, nezvládnutý covidismus, energetická krize, zadlužování a tak dále. Nezapomínejme. Ale kotá se, pane docente, jak byste definoval režim či systém, který zde vládne nyní? Co to je? Jinak pěkný pořad. Děkuji, René. Jo, ta otázka je, jak to stručně nazvat jedním pojmem. No, já jsem vlastně si tu jednoduchou odpověď zkomplikoval tím, že jsem řekl, že ani za protektorátu tady nebyla ta vláda tak protinárodní, jako je tato, která byla dosazena cizími silami. To je něco, co se na našem území opravdu ještě nevyskytlo. Je to anomálie a když to začalo tou otázkou, ano, můžeme mít x výhrad proti Babišovi a některým lidem z jeho týmu, já si naopak myslím, že třeba Havlíček je poměrně velmi kvalifikovaný člověk, takhle mě napadají poslanci typu Patrika Nachera a dalších, kteří určitě něco umí, ale kteří se aspoň snaží dělat částečně politiku v rámci možného. Já vím, že právě třeba Blahinka Havlička tam napadá, že říká, my jsme všechno rozhodování převedli do Bruselu. On to trošku nepřesně cituje ten jeho výrok a spoustu toho bylo převedeno do Bruselu předtím. Ale tato vláda je mimořádná a třeba když někdo říká, že my jsme kolonii a ta vláda reprezentuje tu koloniální moc, ani to není přesné. Nebo že jsme protektorátem a ona reprezentuje protektorátní moc. Ani to není přesné. My jsme, jak bych tak řekl, opravdu tato vláda nejvíce na světě pokročila v tom pokusu, v tom globálním experimentu udělat z té země polygon pro velký reset. Jo? To je něco mnohem horšího postavení než kolonie nebo protektorát. Jo, to je vláda, která v lokálních podmínkách experimentuje s globálním resetem. Teď jsem to, myslím, řekl poměrně přesně. Já bych tomu ještě dodal a chová se vlastizrádně. Protože vláda... No to v každém případku. To je zase, není vlastizrada jako vlastizrada. Že jo? Toto je nebezpečnější, ano. Protože velký reset je tichá genocida, která se bude stávat méně tichou stále více. Jo, to je to nebezpečný. No podívejte se jenom, díky tomu konfliktu Izrael-Palestina, tak jak se muslimové radikalizovali v Evropě, že dokonce, když
policejní prezident nějaký v Německu, nějakého státu spolkového, tam poslal proti ním ty ozbrojence, ty obrněnce, tak byl kritizován, protože si to nesměl dovolit, a na druhou stranu zase Olaf Scholz prohlásil, že už se s těmi muslimy bude muset něco, s těmi propalestinskými demonstracemi bude muset něco dělat, protože to přerůstá přes hlavu. No, protože tam jich už je tolik a je úplně jedno, jestli to je muslim odtamtud nebo odtamtud, je to muslim, takže oni jsou jako za tu muslimskou vírou jako jeden muž a je to opravdu nebezpečný. Tam už v podstatě polovině západní Evropy vládnou muslimové. A jak, jestli je ta baba Vanga má pravdu, tak střední a východní Evropa by měla být hráz, ale s touhle vlastizrádnou vládou my tu hráz s těm muslimům, kteří tam devastují tu zemi, nepostavíme. No tak máme výhodu, že se to dalo do pohybu v těch zemích kolem nás a já myslím, že tady přijde vláda, která patrně využije toho historicky ojediného výkyvu kývadla ve prospěch vlády, která tady nemá tradici, nemá období, nemá k tomu, aby se to napravilo tím, že tady přijde vláda, která bude hájit zájmy toho středounijního prostoru a stane se důstojnou a aktivní součástí jeho emancipace. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer ve spolek. Je nějaká šance, že mediální mainstream začne konečně informovat tak, jak má, a nebo bude i nadále ovlivněn zvenčí? Děkuji a hezký večer, Jiří Akmajer. No tak pochopitelně, že bude dále omezen, ovlivněn zvenčí, ale otázka je, co si bude moci dovolit. Jakmile začne se rozšiřovat nedůvěra v tuhle vládu tak, že ti, kteří se budou vyjadřovat její prospěch, tak nebudou in, budou považovat za magory zkrátka, když to řeknu velmi jednoduše. Tak tuto skutečnost nebude moci nevnímat mediální mainstream a tam začne patrně střečkování. Někteří budou stále pokračovat v té snaze zavděčit se jako té současné globální moci a budou vypadat jako šašouři, bez ohledu na to, jak jsou dobře placení, aby nemusel jmenovat. A druzí budou se snažit na tom vydělat, aby byli pro veřejnost přijatelní, protože když někdo bude vypínat záměrně určité médium a snižovat jeho sledovanost jenom protože bude říkat naprostý hovadiny, tak asi nebude prospívat ani tomu mediálnímu mainstreamu. A budou sedět věci. Prostě my jdeme do zajímavých turbulencí, musíme se připravit na to, že každá sranda něco stojí, že ty turbulence nás budou stát hodně, jak příjmu, úspor, klidu, nervu, rizik, ale bude se něco dít. Když jsem se na toto téma bavil jako z geopolitického hlediska s Oskarem Krejčím, tak právě Oskar Krejčí říkal také, my jsme svědky výjimečné doby, kdy se staletá geopolitika mění, se přesouvá. Ten středobod té politiky, kde se tvořil D9, ten hrnec, kde se vařil, se přesouvá ze západu na východ. Pomalu. A právě proto no, ta... ale ano? Zase se můžeme třeba vracet k některým konstantám. Když se podíváme na ty deklarace, se kterými přichází BRICS, tak zatím není možné rozpoznat základního architekta moderní evropské politiky, která se rodila v době po vídeňských jednání, po napoleonských válkách, a která, na kterou můžeme být svým způsobem hrdí, protože jeho osud poměrně blízce souvisí s osudem naší země, aspoň zde žil potom po zbytek života, je pochován v Plasech a myslím tím Metternicha. Metternich je architektem moderní politiky vyvažování sil. Jinak ten kongres ve Vídni byl v roce 1815, ano. Ano, to ještě byl mladý kluk, no to tam proháněl ještě za Haňskou, že jo? No. Takže jdeme dál, abychom pokročili. Tak jak to bude nadále ovlivněn zvenčí? Já si myslím, pane docente, že bude ovlivněn zvenčí až do samého konce. Vzpomeňme jenom, jak to bylo
nejenom v 67. roce s mainstreamem, a to zdaleka nebyl tak, tak řekl bych, pod tlakem, on byl pod tlakem z východu, ale spíš to bylo tlakem takovým ideologickým, dneska je to tlak opravdu brutální. Jak to dlouho trvalo, než ten mainstream začal psát objektivnější zpravodajství o těch změnách nastupujícího pražského jara. A podívejme se na rok 89, to bylo totéž, jak to šlo postupně pomalu a jak si potom někteří ti pisálkové a vůbec redaktoři, aby si zachovali koryta, jak si sypali popel na hlavu, že byli pomílení. A já se domnívám, že ti, kteří teďka tady tak píší pro americky a pro Deep State, tak až se ta situace začne tady ve střední Evropě měnit, tak budou první, kteří si budou sypat popel na hlavu, aby se u toho koryta novinářského udrželi nadále. Myslíte si, že to tak nebude? Já myslím, že není to úplně přesné hodnocení. Já si pamatuju, že i za Tondy Novotného tak ten mediální mainstream dělal spoustu podšťouchů. On ho neměl, bolševik ho neměl pod kontrolou. Když ta demonstrace studentů, která byla v lednu, tak když šli ze Strahova, tak už tam ten mainstream to obracel velmi kriticky vůči stranickému vedení. No ale protože tam, protože na kolejích vypli elektriku. No? Protože na těch kolejích vypli elektriku. Ne, to ano, ale ta interpretace toho zásahu policie třeba byla vyloženě proti Ano, proti protože ano, ta policie, režimu, ten zásah byl brutální a ten tisk to napsal tehdy dobře. Ale to byly no, většinou... Ano, ale ještě předtím. Čili tam to nebylo zase tak, že by ten mainstream nekriticky adoroval Novotného. A to pozor, to Novotný byl, já si o něm nedělám iluze, ale rozsahem svého intelektu, my jsme si z něho dělali legraci, nejvíc taky, no. Na to Novotného, včetně toho krásného vtipu, že on ty vtipy na tu svoji osobu sbírá, že jo? No ale včetně těch, kteří je vypráví. Ano. Ale on byl povýšený nad represe, on měl spoustu těch, ale proti téhle té vládě, těm jejím členům, ten Novotný byl genius. A byl podstatně více uznávaný ve světě. On taky rád cestoval, všichni si z něho dělali legraci, že zatímco tady není čím topit, tak on si jezdí po teplejch krajích, že jo. Já to vidím před sebou, tyhle ty pořady, já si naštěstí tohle pamatuju. Zejména ta televize ho dost jako podpichovala, dost oslabovala jeho autoritu, dost využívala jeho chyb, dost byla vůči němu kritická. A přesto, že dneska máme svobodu formálně, přestože tato vláda je horší než ten Tonda Novotnej, pokud se týká jejich morálních a intelektuálních kvalit, tak ta média ji adorují neuvěřitelným způsobem. Všechny hlouposti adorují. To je to, z čeho se budeme obtížně dostávat. A je to jinak, než to bylo teda. Pamatujete, jak se mu v německy mluvících zemí říkalo Schönes Tony? Ano, no tak on vyhrál, pozor. On byl nejkrásnější prezident, on vyhrál soutěž. No, jako nejkrásnější prezident. Ano, já vím, že tu soutěž, a nepořádali to z Moskvy, ale pořádali to z Američani. No, ale a já si pamatuju ještě, že v přímém přenosu, a teďka nevím, kolikátý narození to byly Vericha, a televize to natáčela, to bylo v půlce 60. let, takže kolik mu bylo let Verichovi tehdy? Měl nějaký kulatiny, už měl odoperovaný ten hrtán, nějak se z toho zbráboral, takže zase byl poměrně dobrý. A televize tehdy neměla dostatek kapacit záznamového zařízení, takže se to natáčelo bez toho záznamového zařízení v přímém přenosu. A na ty narozeniny se nečekaně dostavil přímo pan soudruh prezident, že jo, což nikdo nečekal, a blahopřál, já si to pamatuju, já jsem to viděl na vlastní oči, a blahopřál Verichovi a říká, tak vám přejeme, pane Verich, jemu říkal pane, jinak si potrpěl na soudruhování, že jo, a říká, tak vám přeji, pane Verich, abyste tady ještě hodně dlouho mezi námi byl a ještě hodně dlouho bavil náš lid. A
Werich přijal tu ruku, potřásl srdečně s úsměvem a říká, nápodobně, pane prezidente. No, to byl Werich. Já si pamatuju, jak Werich prohlásil se o tom diagnózu závisti. A on říkal, no, já mám jednu malou diagnózu a jednu velkou diagnózu. A Škutina se optal, jaký ty diagnózy jsou. A on říká, no ta malá diagnóza je Fiat 600 a ta velká diagnóza je Tatra 603. Jednotky závisti. No, on byl dobrý. Jinak no. Myslím, že na YouTube jsou ty rozhovory se Škutinou. Jo, dobrý jo. Den, pane Werich. Ano, ano, myslím, že jo. Tak, jdeme dál. Co vy na to, pane Werich? Co vy na to, pane Werich, ano. Tady dotaz, na jakou nemoc zemřel Karel Schwarzenberg a neuškodil mu převoz do Vídně, posluchačka z Moravy? Já nevím, na co zemřel. Já to taky ne. Podle mě to bylo to stáří. Celkový to, že to nebyla jedna choroba, to ne. Bylo jako komplexnější a když ho vezli do Vídně, tak jsem už věděl, že to s ním je hodně špatný. Já jsem teda, abych se pravdu, že tak diagnoza z úmrtí tam nebyla napsaná, ale vím, že mu předtenkrát psali, že mu selhává několik orgánů najednou. A protože no, bylo to bylo celkový. No, 85 let, tak umřel na stáří. To si budeme povídat. Je to pěkný věk a on si poměrně dost toho rozumu uchoval hodně dlouho. A znovu říkám, on patrně to neměl úplně jednoduchý, ten konec života. Ne, zase natolik nebyl nezodpovědný člověk, aby se radoval, jak špatnou vládu máme. Jo? To si myslím, že tady v tomto měl trochu dost kritický názor. A je to vidět i z těch reakcí, že tam to porozumění mezi ním a touhletou garniturou nebylo úplně stoprocentní. Tak on taky... Oni se s ním, jestli jste si všiml, tak ze začátku, ještě když to vedl Kalousek, tak se odvolával, na, tak on byl takhle také ještě fit, Schwarzenberg, že jo? Ale tato předsedkyně, TOP 09 znova zvolená, zaplať pán Bůh, tak ta o Karlovi Schwarzenbergovi neřekla ani slovo. Myslím, teďka ho komentovala to jeho úmrtí, ale s tím, že by se... ho nějak navštivovala, nebo já nevím, nic. On uměl dávat... No přesně tak. Já si nedělám o Kalouskovi iluze, mě dost zklamal, ale rozhodně to je člověk výrazně vyššího intelektu, než to, co se dneska dostalo k moci. Ano, to jo, bezesporu je. Tak další dotaz tady máme. Dobrý večer. Já těm muslimům vlastně závidím. Jdou jako jeden muž za svou ideologií. A co my, Poláci, Maďaři, Češi a Slováci, nejdeme všichni do ulic proti té mafii. Vždyť se sami Češi nejsou schopni domluvit. Jeden hot a druhý Čehý. Babišenko nikam nedotáhnete. Patří zrovna tak té mafii. To je fakt pláči, píše Milena z Německa. No, já bych nepředceňoval tu soudržnost toho arabského světa nebo muslimského světa. Oni nechají pro svoje zájmy a klidně vyvraždit velké množství Palestinců. Nejsou ty vztahy mezi nimi tak ideální. Neměli bychom si brát úplně příklad od nich. Tady je jiná věc smutná. Když se podíváme, jak začínala poválečná obnova západní Evropy, jsme nebyli součástí, tak tam skutečně zvítězily Erhardovy reformy, které byly podloženy poměrně hlubokým teoreticko-filozofickým odkazem a to budování sociálního státu, které vrcholilo za Willy Brandta a toho jeho pokračovatele, tak to byly obrovské úspěchy západní Evropy. Ty nelze přehlížet. Ale to dneska jednak současná euroreprezentace nemá úroveň Giscarda d'Estaing a o de Gaulleovi ani nemluvím, úroveň Helmuta Schmida, Willy Brandta, Olafa Palmeho ve Švédsku. Kde jsou ti lidi? Kde jsou tyhle osobnosti? Jak to, že tady máme opravdu lidi, kterých si člověk ani při nejlepší vůli nemůže vážit? Jo? Jak je to pravda, možné? Ano. A to je proto, že prostě tady to není reprezentace generovaná tou Evropou s jejími kulturními tradicemi, s křesťanskými tradicemi, racionalismem, který vyrostl už z řecké kultury.
osvícenectvím, jo, tou německou klasickou filozofií, to je přece takové ponížení té Evropy, že je dosazovány osoby typu von Leyen, předtím Rampuje, nebo jak se jmenoval, to je takový zvrat v evropských dějinách, že člověk, který má trochu paměť, trochu ty osobnosti zná, tak je v šoku. Je to pravda, oni tam dosazují, ta globální moc tam dosazuje lidi, jaké potřebuje, to znamená nepříliš chytré, ale za to velmi poslušné a loajální. Protože kdyby tam dosadila chytré lidi, tak ty chytří lidé by najednou zjistili, že to vedou ten svůj stát, že vedou v podstatě do propasti, tak by se mohli otočit a mohli by se vzepřít, tak jako se vzepřel třeba Viktor Orbán, protože ten zpočátku byl globalista. A ten se potom vzepřel, protože zjistil, že by ho Maďaři mohli taky ukamenovat. Jo? Zjistili to Slováci naštěstí, proto ty volby dopadly tak, jak dopadly, i když, abych se vám přiznal, pane docente, já jsem se divil Ficovi, že rezignoval po té zinscenované vraždě toho nešťastníka Kuciaka, jo, protože tam bylo vidět z těch záznamů, že ty demonstrace byly profesionální demonstranti z různých zemí Evropy, kteří jezdili z jednoho města, z jednoho státa do druhého, a on to nezvládá, rezignoval. Nicméně byl na dně a odštěpila se ta Pellegriniho hlas. No a on se zvedl jak Fénix z popela, já to Slovákům závidím, abych se vám přiznal. No, je to tak, on byl pod tlakem zevnitř a on potřeboval udržet aspoň tu pozici uvnitř strany, tam došlo k něčemu podobnému jako během sarajevského atentátu v případě Klause. Ano, tak přesně. Tak je obýval v pozici premiéra, aby udržel si pozici předsedy strany a pak taky s tím dokázal zázraky tehdy. To období Klause po sarajevském převratu je mnohem zajímavější dokonce než to jeho období v té první fázi toho vývoje po listopadu, vývoj, který si budeme zanedlouho připomínat. Jinak je taková pikantnostka, já mám hrozně rád Ztracenku, jestli vám to něco říká, to je, Osada. Jak já vždycky říkám, to je to místo mezi patologií a porodnicí, že jo, u Apolináře. To máte, když tam člověk jde, tak z jedné strany máte porodnici u Apolináře a z druhé strany máte patologii, to je takový symbolický. Je to nádherný místo, který vlastně končí, to je takový malinký kousek přírody, končí na těch schodech u Albertova a teď, když se jdete dolů, tak celý Albertov je rozkopaný. Možná to taky symbolicky. Prostě je tam naprostý chaos v tom místě, kde se odehrály ty události. To jsou zvědavé, jak se s tím organizátoři těch akcí vyrovnají. Už se to blíží, že jo? Máme to za pár dní. No, za 3 dny, pátek. No. Jo, jo. Ono to letí. No, takže dotazy tady už žádné nemám. Já se jenom ještě jednou podívám. Ne, nejsou tady dotazy, tak se zeptám já, pane docente. Vy jste říkal, že musí být filozofická, ideologická, musí vědecky propracovaná, musí být teze, kterou by se mohli lidé držet, aby došlo ke změně. Ale v té rozstříštěné opoziční, chcete-li alternativní scéně, já nevidím jediný spojovací bod. Každý si hraje na svým písečku. Ta pětikolka to měla za prvé posvěcené od Rycheckého a za druhé oni byli u moci. Oni byli... Ne, to bylo řízeno z jednoho centra. Pětikolka, včetně médií, včetně ústavního soudu, byla řízena z jednoho centra. Tam to šlo, bylo úplně o něčem jiným. Když to tady toto je z jednoho centra rozkládá. Ano, ano. Pomocí provokatéru, který se snažil vyprovokovat lidi k nepřipraveným akcím, vytvořit animozity, nedůvěru vůči reprezentantům jednotlivých. Takže teď musí nastoupit lidé kvalifikovaní, využít i těch pozic v akademické sféře a udělat tedy velkou intelektuální obrodu, protože bez té to nepůjde. A tady ti lidé si rozumí. Tam, když se podíváte, tak na těch akcích nemá problém, když jste tady zmínil Ivana Noveského, vystupovat
se Štěpánem, teď myslím toho, jo, s těmi odborníky, tak ti mezi sebou nemají problém. My si vzájemně rozumíme. Ano, oni tam vystupují tam velice dobře. Pan Zdeněk Jandejsek, odborník přes země. No, ten ho jmenuje Blahinka přímo, že jo, jako jedno z nejsolidnějších lidí. A takových lidí je u nás 20, 40 a ti by měli, nemělo by to být tak, že oni by se měli ocházet tady tito lidé o přízeň jednotlivých stran, ale strany by se měly ucházet o jejich přízeň a veřejnost by to měla vnímat, protože když to veřejnost bude vnímat, tak ty strany to nebudou moci nevnímat, když to řeknu takhle. Oni by měli být těmi tahouny. Takoví ti pidi politici, co si myslí, že oni jsou ti, tak to by veřejnost měla úplně odmítnout, to by měla právě tady tento, já to řeknu velmi ostře, politický plevel diskvalifikovat tím, že jim nedá důvěru. No právě. Je třeba velmi užitečný, že Robejšek se přidal k SPD, aby přece jenom takže určitá integrace je. Robejšek je určitě člověk moudrý, kvalifikovaný, prošel světem. Takže to jsou věci, které zase nejsou jenom třištění. Někdy je to i taková poctivá snaha najít styčné body. Ale on tam vstupuje i Petr Mach, bývalý předseda. Moritě v pořádku. Svobodný. Navíc je to můj šéf, že jo? Tak ho musím chválit. Jo. No, takže to já jsem velice rád, že tam bude. A zatím tam ještě nevstoupil Miroslav Ševčík. Ale já teda doufám, je to takový můj tajný sen, pane docente, a to je na závěr se vás zeptám, co byste tomu říkal. Já tajně doufám, že SPD bude, že si tam udělá pořádek a že bude nominovat do těch evropských voleb jak Ivana Davida, tak Miroslava Ševčíka, tak Jirku Kobzu a snad tam najde ještě jednoho dobrého, schopného člověka, i když já tam jedno jméno nebudu ho říkat, ale to jméno tam nerad vidím, protože já toho člověka moc neuznávám. Ale myslím si, že to by byla opravdu velmi dobrá trojka, která by mohla zabodovat. Určitě a hlavně bude také důležité, aby spousta lidí, kteří nebudou na kandidáce, prostě podpořila a řekla, tady je strana, kterou můžeme různě difamovat, jo, ale tady máte reálnou věc, oni nabídli lidi, kteří za něco stojí. Jo, vidíte, zapomněl jsem ještě na Petra Macha, právě na vašeho šéfa, na Petra Macha, to tom se taky uvažuje, že by mohl jít zpátky do Evropského parlamentu, navíc to tam zná. No, jestli se mu tam chce teda. To nevím. On se teda, musím říct, že velmi poctivě, velmi s vynaložením velké síly a obětavosti, tak se věnuje té katedře, která za něco stojí. Já si myslím, že to je dobrá katedra a je dobře, že se jí věnuje. Jestli by ho nebylo škoda v Evropském parlamentě, ale když podpoří, tak je to možná důležitější, než kdyby tam přímo byl. Neplýtvejme lidi do Evropského parlamentu. No, měli by tam být lidi, kteří budou bojovat za Českou republiku a ne jako ti, co tam teďka jsou, kteří bojují proti České republice. Přesně tak, ale bojuje se na více frontách. Ano, bojuje. Takže, vážení přátelé, skončilo naše povídání se skvělým, jako vždycky, Radimem Valenčíkem. Já vám, pane docente, děkuji, že jste si na nás udělal čas, zase za nějaký čas se ozvu, až se něco bude důležitého dít. Přeju vám, aby se vám ve vaší práci dařilo a hodně zdravíčka přeju, zvlášť teď na podzim, když všelijaký ty virózy vy zase vyhrožují covidem, ona to je chřipka. Takže hodně zdravíčka a díky moc, že jste si na nás udělal čas. Já děkuju všem, kteří poslouchali a doufám, že se zase uslyšíme. Mějte se hezky a brou. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání ze studia Beta všechno. Já předávám teď dalšímu studiu Svobodného rádia a zítra tady budu mít od 19 hodin slovenského hosta Petra Marčeka a budeme se bavit o velmi zajímavých a řekl bych až tragických věcech,
protože tam náhle umírají lidé, kteří měli co dočinění se všemi těmi kauzami NAKA, která tam vládla za toho minulého vedení státu. Takže zítra od 19 hodin tady bude Petr Marček. Ode mne je to všechno, se s vámi loučím a přeji dobrou noc.